5. Pojď, 60, pravá 2, 40, levá 120, levá 5 za svou blízej, 120, levá 4, váže pravou 4 dlouhou travou, 250, levá 5 travou, 60, odboč pravá 5 na most, 30, pravá 3, 100, levá 8 utáhne proti zrcadlu, 60, pravá 3, váže levou 2, 40, pravá 2, 250 vlásenkou a na konci pravá 4, 60, pravá 2, 20, brzda levá 3, 20, odboč pravá 5. Tady odboč za tu hromadu. Horizont 300 vlásenkou a před zrcadlem na kostky levá 6. 350 vlásenkou. Pozor, brzda pravá 3, 3 dlouhá, do levé 4 za gumy. Je to tady na té křižovatce, jo? Pravá 3, 3 dlouhá a do levé 4, do pravé 2, 150 vlásenkou, horizont levá 3, 100, pravá 3 minus, 100, pravá 3, 80, levá 3 přes horizont, 120 a brzda levá 5, cesta, pozor, nekatovat, 400, Co tady bude na vrchu? horizont levá 1 dlouhá, 40 a brzda pravá 4 dlouhá. To už je na tom horizontu nahoře, na tom poli. A jeden poté ve stevnici. 200. Pravá 2, 200. Pravá 2 přes horizont 250. Pravá 2 přes horizont 150. Horizont polevu 30. Pravá 50, levá 2 kat, do pravé, do levé, 100 a brzda levá 6 kat moc. Levá 6 kat moc. Hej. 400 vlásenkou. Až dole bude horizont, pravá 1, 120. A brzda, odboč pravá 5, cesta, bacha na to, tady je ten beton. Na cestě 120, horizont středem, levá 2, 250. Pravá 3, váže levou 2. Váže pravou 3, 150. A odboč pravá 4, cesta, 100. Pravá 2, 50, levá 4 dlouhá cesta, 120, levá 2 plus přes horizont 200, pravá 4, 80, levá 3, 60, brzda pravá 4 na most, do levé 4, 50, pravá 3, 150, levá 3 plus 250, levá 3, 150, pravá 2, brzda 30, levá 5, 10 přes most, levá 5, 20, pravá 2 dlouhá, utáhne 3 lízej, 10 levá 4, 70, pravá 4, 30, pravá 4 cesta, 20, levá 5 kat, levá 5 kat, 80, horizont, polevu 150 vlásenkou a brzda pravá 6. No, Co to je za blbost? Pravá 6, bordel cesta. právě jsem si říkal, že No, to to někde... nějaká nesmysl tady. Levá 5, 120, horizont, pravá 2, váže levou 2, 100 vlásenkou,
horizont středem 40, horizont středem 60, brzda pravá 5, kat bordel. 100, pravá 3 plus, pravá 2 plus, 60, horizont polevu 60, horizont polevu 60, horizont a levá 3, 80, levá 3 minus u vysílače, 120, horizont polevu, 30 pravá a 300. A dole bude pravá, do levé, do pravé a 120. Levá 2, 100 a brzda odboč levá 6, kat moc za keř. 100, pozor, levá 4, kat za zábradlí bordel, tady levá 4. 150 vlásenkou, brzda pravá 4, 100, levá 2, 100 a cesta, pozor, pravá 3 minus, po cestě 100 a brzda pravá 4 minus, kat 70, pozor klouže, levá 4, kat bordel, 250 vlásenkou, kope houpe a pozor, klouže na brzdy levá 5, brzda levá 5, 30, pravá 4 travou, 50, konec polevu a brzda pravá 7 za balík bude tady. Teď pravá 7 za balík. Do levé 3 úzké, 40, pravá 3 středem minus, 20, levá 4 úzká za balík přes horizont, 40, levá 3 minus, 30, pravá 4 středem, 20, levá 5, 8 na kostky, 100, pravá 8 za balík shot, pravá 8 za balík shot, 40, levou 5 lízej, 30, pravá 3 přes horizont, 30, pravá 2, 100, pravá 2, 80, levá 2, 50, pravá 5, bordel, výjezd kat. A váže levou 4, 30, pravá 2, 50, levá 2, 100 a levá 5. 50, levá 2, 100, horizont, pravá 2, 50, pravá 2, 70, pravá 3 dlouhá, klouže moc, utáhne 4. Tady to klouže moc a utáhne 4. Ano. 100, to je svině, bacha. Levá 4, 100, Čašek nebýt. levá 2, 10 a odboč pravá 9. Odboč pravá 9. Rychle pryč. 300. Cross country trošku. Dobrý masakr. Horizont středem 150. Horizont popravu 100. A levá 4. 150. Pravá 5 minus. Pravá 5 minus 100. Levá 4, 3 kat 100. Pravá 2, 150 a brzda retardér zleva bude, jo? 50, pravá 2, horizont popravu, 120 vlásenkou, pravá 2 a 40, levá 3 kat. Váže pravou 3, 150 vlásenkou, levá 3 kat moc, váže pravou 2, 120, levá 4 lízej u domu, levá 4 lízej u domu a 200. Horizont středem 80, pravá 4, 60, levá 3 plus, 80, pravá 5, výjezd kat. Váže levou 5, 5, dlouhou cesta, 30, pravá 6, 40 polevu a levá 3, 200 vlásenkou a brzda levá 6, 120, pozor, probrzdí horizont do pravé 5, skurvené místo, 60 na rovnej pravá 5, bordel, váže levou 3 plus, 100,
levá 3 plus, 100, horizont popravu, brzda 50, levá 6. Brzo. 30, pravá 6, 100, levá 5 lízej, 30, pravá 4, Levá 5 dlouhá. aha, pravá 4, 80, pravá 2, horizont polevu, levá 2, 80, levá 5 dlouhá, 100, pravá 4 plus, kat, bordel možná, do levé 3 minus, 120, pravá 3 minus, 100, pravá 4 plus přes horizont a 100 cíl. Dobrý, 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 dobrý.